Ahoj, já jsem Rodman a jděte vás u dalšího dílu Star Wars druhých vojáků. S tím se dneska podíváme na vojáky z traileru na Jedi Fallen Order, a to Purge Troopery. Purge Troopery, v českém překladu to budou pravděpodobně očistní vojáci, byli speciálně vycvičení císařští klonoví vojáci, kteří sloužili k vyhledávání a zabíjení přeživších Jediů pod vedením Dartha Vadera a Inkvizitorů. O Purge Trooperské zbroji víme, že byla hodně inspirovaná zbrojemi klon paratrooperů z klonových válek, hlavně jejich helmami, s tím, že Purge Trooperská zbroj byla zbarvená celá do černa s červenými a bílými znaky. A někteří z nich měli navíc náramníky a hodnostní ramena. A ohledně helmy bych očekával nějaké senzory navíc, k lepšímu lovu Jediů. A ještě zajímavé je, že každý Purge Trooper měl na pravé části obličeje červené tetování a všichni byli ostříháni do hola. Purge Troopeři používali jako zbraně DC-15 blasterové pušky, jako jedni z posledních v Impériu, a pak elektrostavky, se kterými měli elitní výcvik, aby se s nimi dokázali zblízka vyrovnat Jediům se světelnými meči. A pravděpodobně u sebe Purge Troopeři nosili nějaké termální detonátory a podobné menší výbušniny. A víme, že ještě používali jako techniku vesmírnou loď Zeta Class Shuttle, kterou hlavně používali na převoz, bach třeba na Mon Cale používali imperiální ponorky, u kterých je zajímavé, že byly převzaté z legend. Purge Troopeři vznikly po rozkazu 66, poté co na Kamínu byla ukončená výroba klonů, s tím, že právě z posledních várek klonů se staly po elitním výcviku Purge Troopeři. Zajímavé je, že i přesto, že rozkaz 66 byl dávno vykonán, tak jim i tak nechali čipy s rozkazem 66, čeho však později víme, využil přeživší padawan Ferren Barr, kterého když na Mon Cale obklíčela jednotka Purge Trooperů a 3 inkvizitoři, a to 6. bratr, 9. sestra a 10. bratr, tak Ferren Barr za pomocí síly dokázal v Purge Trooperech aktivovat čip s rozkazem 66, kvůli čemuž Purge Troopeři zahájili po inkvizitorech palbu, což minimálně 10. bratra stálo život, pravděpodobně i 9. sestru. A pravděpodobně po tomto konfliktu byla Purge Trooperská jednotka přibližně 18 let před bitvou o Yavin zrušena, jako například později The Troopeři. S tím, že víme jen o 2 Purge Trooperských misích, a to o misi na Mon Cale, a pak to, že se účastnili se 2. a pravděpodobně i 9. sestrou lovu na jedajského padwana Cola Kestise a nejspíše jeho mentorku Kiri. S tím, že víme, že minimálně jeden z nich se s Colem Kestisem pravděpodobně utkal na Kašíku. Jinak nemáme žádné informace o tom, že by první řád a podobné organizace používaly nějaké vojáky na styl Purge Trooperů. Hlavně k čemu by jim to bylo, když už žádný Jediové kromě pár výjimek už nezbyli. OK, tohle je tam pro dnešní video všechno, s tím, že pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud mě chcete nadál sledovat, můžete dát odběr, pokud mě chcete nějak podpořit, můžete mě sdílet nebo o mě říct vašim kamarádům, s tím, že já se na vás těším někdy příště a zatím čau.